dnešního pohárového finále je v Kolbišti. Quentino Dott, Nema Jaroslav Jindra nesou si ze základní části dnešní velké ceny 4 trestné body, stejně jako další 4 dvojice, jak už jsme zmiňovali i před malou chvílí. Quentino Dott, M a Jaroslav Jindra. To znamená ještě jeden za překročení stanoveného času, který má hodnotu 48 vteřin. Takže 9 trestních bodů. Takže stanovený čas má hodnotu 53 vteřin, to znamená, že Jaroslav Jindra a Quentino Dott M si připisují ve finále 8 trestních bodů a 12 celkově. Saraksane Josef Pařenica, dvojice reprezentující Táj Audit Sulice, další dvojice, která si nese 4 trestné body ze základního parkouru. My to zmiňovali, Josef Pařenica v Martinicích 2 starty ve finále, obsadil nakonec 3. a 4. místo. Jistě by se rád podíval opět na stupně vítězů i tady v Brně. Ale vstupuje s handicapem jedné chyby. Finále ve chybě celkem tedy 4 trestné body a ta chyba ze základního parkouru bude asi hodně mrzet. Uvidíme, co bude dít dál. Každopádně v tuto chvíli zvukové znamení otevírá brněnskou arénu dvojici reprezentujících Řepčíců K. Dvojici, která si také přiváží 4 trestné body po jedné chybě. Karl Blue a Rudolf Doležal. Dvojici 4 trestné body, čas 45.03, to znamená celkem 8 trestných bodů a v tuto chvíli to znamená druhé místo průběžného pořadí. V brněnské aréně ožívají barvy Biovety a to prostřednictvím dvojice Vanessa 5 a
Denisa Wittnerová. Čtvrtá dvojice, která si přiváží 4 trestné body ze základního parkouru. Zatím vede Saraxana Josef Pařenica. Na své podě 4 trestné body. Wittnerová 41.90 je finálový čas a v tuto chvíli se řadí na první místo průběžného pořadí, takže také si velmi významně říkají o elitní pětku, možná o stupně vítězů, ale to hodně předbíhá. Hodně předbíhá, nicméně v polovišti je poslední dvojice, která si nese 4 trestné body do dnešního finále. Dvojice reprezentující jezdecký klub Prohorsis, Calvados 2 a Radek Šídlo. Třetí místo průběžného pořadí pro dvojici Calvados 2 a Radek Šídlo. Ještě jednou ten čas, tedy 43,40 sekundy. Pojďme ale k bezchybným dvojicím. Mají výhodu, dokončili základní parkour bez chyby, takže pokud udrží tento standard i ve finále, každopádně se zařadí před ty dvojice, které už došly. Verdy S a Jiří Luža reprezentují jezdeckou stáj Schneider. Verdy S a Jiří Luža, 8 celkově, čas 42.02. Co to znamená, že stále vede Vanessa Pin a Denisa Wittnerová? To znamená, že Denisa každopádně je elitní pětce, to zcela určitě, protože nám chybí poslední 4 finálové dvojice. První z nich, Lordana 1 a Marek Plus, reprezentují jezdecký klub Mustang, ale viděli jste sami, bezchybný základní parkour není zárukou elitní pětky v rámci velké ceny. Zase naopak, handicap jedné chyby nemusí znamenat neúčast na stupních vítězů. Uvidíme, co se bude dít, každopádně startuje Lordana 1 a Marek Plus. Thank you.
Jo! Takže čas tedy horší než Denisa Bittnerová s Honesou. Denisu bude ta chyba asi hodně, hodně mrzet. Chyba ze základní části dnešní velké ceny. Ale naopak zase Vladimír Tvetera a Quentin 6 vědí, že pokud chtějí pomýšlet na příčky nejvyšší, tak nesmí chybovat. To zařídil Marek Klus. Tím, že dokončil nejen základní část velké ceny, ale i finále bez chyby. A je tedy první dvojicí, která nemá na svém kontě žádný trestný bod. Vladimír Tvetera a Quentin 6 se pouštějí do boje v rámci dnešního finále velké ceny. Vyhráli Martinici. Zvítězí i v Brně. Celkově. Ten čas je 40:58 a každopádně se řadí mimo stupně vítězů v rámci dnešní velké ceny. No, tak opravdu dějí se tu věci. Do arény vstupuje Askobar. Askobar a Jaroslav Pintra zahajoval s Quentinem. Dokončili z 8 trestní body finále celkem 12. Jaroslav Pintra velmi dobře ví, že pokud chce být králem dnešní velké ceny nesmí chybovat a čas maximálně 42:82. To by znamenalo první místo stále ještě průběžného pořadí, protože po něm půjde ještě Kalupo a Barbora Vojtková. Ale čas je 47:72 a to znamená, že se řadí na druhé místo průběžného pořadí, ale spolu dle mých poznámek. Denisa Bittnerová v tuto chvíli je na stupních vítězů. Zatím je pořadí Marek Klus, Denisa Bittnerová. Marek Klus samozřejmě, Jaroslav Jindra Askobar a Denisa Bittnerová Vanessa 5. A o tom, zda vydrží Denisa Bittnerová na stupních vítězů, i když šla do finále po jedné chybě, rozhodne poslední dvojice Kalupo a Barbora Vojtková. Pokud dokončí poslední dvojice bez chyby, každopádně půjde na stupně vítězů. Pokud dokončí s chybou, tak už půjde o čas. A ten měla Denisa Bittnerová s Vanessou 5 poměrně solidní. 41,90 setin vteřiny. Tak nechme se překvapit. Kalupo a Barbora Vojtková. Tedy 8, no a v
ten čas je 43.21. Takže dámy a pánové, v rámci dnešního finále, v rámci dnešní velké ceny je dobojováno, samozřejmě dekorována bude kompletní finálová desítka. No a Denisa Wittnerová s Vanessou Pět zůstala, alespoň dnes mých poznámek, na třetím místě, tedy vyskočí na stupně vítězů.